Čau, já vás vítám u nového videa. Jsme tady v Praze, jsem tady s Kubou Wenzlem. Čus. A máme naše street trialové kola. Kuba si onehdá složil takovou specialitku, dirtovo street trialovou mašinu. Voilà. Obě brzdy, dlouho jsme se o tom bavili, že si chce Kuba něco složit tak trošku do trialova, tak konečně je to tady, já se těším, co spolu vymyslíme dneska na streetu. Jo, byl jsem na tom jezdit přesně jednou, ale je to docela dobrý, je to docela zábavný, takže věřím, že něco přejedem. Takže je jistý, že něco padne dneska. Kámo, jednou je lepší než ani jednou, takže se na to těším a pojezdíme to. Yes. Jdeme jezdit. Tak jedem. Jedem. Jo. Wow. To je nepříjemný. Shit. Yeah. Yes. Jo, tady máme. Ja. Yes. Pojezdili jsme už nějaký spotíky v Praze a jsme tady na dalším, na Vltavské, a vymyslel jsem, že si s Kubem každý navzájem zadáme nějakou lineu, nějakou těžší, takže co pro mě máš? Takže, tamhle nahoře se dá rozjet, takže vyskočit na tady tu zítku, manuál, někam sem třeba, se skok tady do tohohle z toho, jak se tomu říká? No, je to takový květináče, květináče. A pak přes tady ty zítky tamhle dolů, to jsou docela velký přeskoky. OK, jdu na to. Bravo. Bam, bam, bam. Tak buď na mě hodnej. Tak jo, má line za mnou a pro Kubu tady mám tady tyhle ty schody po zadním a potom tady přeskok sem, odsuď přeskok sem, to není úplně nejmín, kámo, ale věřím ti. Bude. Pak půjdeš tam dolů a zakončíš to bar spinem z takové zídečky, lavečky. Jdem na to. Jo, počkej, jau, tak to mě teda se vymstilo, no, tady, ta mezírka mezi těma hlavíškama, ještě mám chrániče na holeně, já.
Yes. Jo. Nice. To byla jako, kámo, stylově projetá lajna, fakt pěkný. To báro bylo takový do stopky, ale... Ale dobrý. Jsou výhledy. Podíš, podíš, podíš. Zdravím všechny Karly. Jo! Ha! Graffiti! Tam, kde jsme to začali, tak tady skončíme. Wow. Bylo to fajn? Dobrý, díky. Dobrý, dobrý, taky díky. Tak jo, máme poježděnou Prahu. Bylo to fajn, krásný den. Furt si stěžujeme na to, že byla zima. Dneska bylo zase až moc vedro, ale bylo to úplně skvělý. Zlatý, ne, bylo to perfektní. Zlatý sluníčko. Bylo to perfektní. Musím tě, kámo, pochválit, jezdíš na tom jak drak. A jde ti to jako luxus. Nějaký ten trialový základ tam je, no. Ale je to docela dobrý, musím říct, že to není vůbec špatný, to jako sem tam čas vytáhnu, není to asi kolo, na kterém bych jezdil jako každý týden nebo něco takového, ale sem tam jako to není špatná změna úplně. Každopádně mrkněte na naše YouTube kanály, jestli vás naše videa baví, a mějte se fajn. My jsme si to dneska užili. Díky, Kubo. Čus. Čau.